Čau, já jsem Kryptovláďa a dneska bych si chtěl s váma povídat o tom, jak je super švýcarský bankovnictví, konkrétně banka Credit Suisse. Pojďme se společně v krátkosti, v rychlosti, ve stručnosti podívat na to, co se v Credit Suisse stalo a v čem je krypto lepší. Já mám pocit, že obecně platí taková myšlenka, že švýcarský bankovnictví je úplně to nejlepší, co může být, že drží anonymitu svých klientů, že má vůči nim nějakou úctu a respekt a lidi, kteří si schovávají svoje peníze ve Švýcarsku, mají pocit, že dělají úplně to nejlepší, co můžou dělat. Nicméně právě ty bankovní zákony ve Švýcarsku a to, jak se může informovat o tom, co se v těch bankách děje nebo neděje, jsou nastavený tak, že se na veřejnost moc informací nedostane. A potom, když jste ve fázi, jako je Credit Suisse, tedy to, že jste zapletený do praní špinavých peněz dealerů drog v Bulharsku, že jste nejspíš zapojení do korupčních afér v Mozambiku, že jste zapletený do nějakých sledovacích afér, že jste zapletený do afér, kdy utekly záznamy vašich klientů do médií. A teď vlastně se o tom moc nemůže mluvit, protože ty zákony vás drží v poměrně úzkých niancích, tak v těch klientech té banky to budí nějakou vlnu nejistoty, stresu a nedůvěry. A právě kvůli tomu v roce 2022 se od Credit Suisse odlilo poměrně dost výrazné množství klientů a banka začala mít velký problémy. Do nového roku, tedy do roku 2023, šli s tím, že sežnou noví klienty, že se vrátí zpátky kapitál do té banky a pojede se dál. Dokonce se začaly objevovat nějaké informace, že se jim to začíná dařit a že se určitý peníze zpátky do banky vracejí. Jenomže pak se začala americká komise pro cenné papíry ptát banky na nějaké nejasnosti a do toho přišlo to, co si teď všichni pamatujeme, co máme v živý paměti, a to je problém ze Silvergate, problém ze Silicon Valley Bank a to vlastně už jako bylo pro ty klienty dost, protože už takhle viděli, že jsou na poměrně rizikovém místě a ty viděli, co se děje v Americe, takže samozřejmě začali odcházet a začaly padat akcie. Po tom dalším pádu akcí Credit Suisse se ozval jejich největší akcionář, který řekl, že už od toho dává ruce pryč a že každopádně nebude pumpovat do této společnosti další peníze. Což vzbudilo paniku, lavinový efekt a ten graf akcí Credit Suisse nebyl úplně hezký. Credit Suisse veřejně požádala Švýcarsko o podporu, která jim byla potom v noci přislíbená, takže Credit Suisse má šanci si půjčit asi 50 milionů franků na to, aby byla likvidní. Nicméně i zprávy centrální banky mluví o tom, že co se týká likvidity a ostatních údajů, tak je Credit Suisse v pohodě. Nicméně napumpujeme tam další prachy a pojede se dál a je vlastně úplně jedno, v čem jste namočený, nejste namočený. No a já jsem vám na začátku říkal, že se podíváme, v čem je krypto lepší než Credit Suisse a k tomu, abychom k tomu došli, tak se teď musíme vrátit v tomto videu úplně skoro na začátek. Tedy to, že jste zapletený do praní špinavých peněz dealerů drog v Bulharsku, že jste nejspíš zapojení do korupčních afér v Mozambiku, že jste zapletený do nějakých sledovacích afér, že jste zapletený do afér, kdy utekly záznamy vašich klientů do médií. Tak jste to slyšeli. Praní špinavých peněz, korupční aféry, špionážní aféry. Nepřipomíná vám to něco? To jsou přece věci, které státní regulátoři a nocoineři a všichni lidi, kteří chtějí bojovat proti kryptu, právě tohle kryptu vytýkají. Tvrdí o kryptoměnách, že se s nima platí nelegální trestná činnost, že se za ně kupují drogy, že se přesto berou peníze a tak dál a tak dál a tak dál. Přátelé, evidentně v tomhle byla namočená i švýcarská banka, která má název, který je známý po celém světě. Opět se jenom ukazuje, že lidi, kteří chtějí dělat podvody, kteří chtějí prát peníze, kteří chtějí nějakým způsobem obcházet systém, tak to prostě dělají ve fiatu. Do krypta se teď normální lidi schovávají, aby právě nedojeli na chování těch podvodníků. Takže až vám zas někdo bude říkat, že
se Bitcoin používá k placení nelegální trestní činnosti, odkažte ho do Švýcarska. Čau.